Pro boha, s tímhle pitomým budíkem budu muset opravdu něco udělat. To jsem mohla čekat. Celé ráno bylo úplně na levačku. Metro nejezdí, na ulicích zácpa a žádný taxík v dohledu. Tomu říkám ukázková pohroma. Úplně jsem se zapomněla představit. Jsem Carol a tohle je můj první den na Akademii mod. Pořád nemůžu uvěřit tomu, že mi paní Stevensová nabídla místo na své akademii. Teď nastal čas jít za svým cílem a ukázat, čeho jsem skutečně schopná. Musím si dát záležet na tom, abych udělala dobrý dojem. Teď bych měla jít na recepci a zazvonit na zvonek. Dobrý den, mladá dámo. Mohu vám pomoci? Zdravím, jmenuji se Carol. Zrovna mě přijali na tuhle školu a... A jdete pozdě. Bylo mi řečeno, že vás mám očekávat. Naše ředitelka, paní Stevensová, na vás zřejmě čeká ve své kanceláři v prvním patře. A dovolte, dám vám dobrou radu. Moc se neloudejte. Do prvního patra se dostanete tak, že vyjedete výtahem, který je nahoře nad schody. Dobrý den, pane. Čau, signorina. Až přijde den, kdy budu mít bílé vlasy, můžeš mi říkat pane. Do té doby mě oslovuj Angelo. S kým pak mám tu čest? Jsem Carol a zrovna mě přijali na tuhle školu. Nevíte, kde bych našla paní Stevensovou? Carol, řekl bych, že paní Stevensovou najdeš v dílně módního návrhářství ve druhém patře. Právě teď tam přednáší. Pro tvé dobro doufám, že ses neopozdila. Jinak brzy dost nepříjemným způsobem zjistíš, že si naše ředitelka potrpí na dochvilnost. Děkuji vám, Angelo. Zapamatuji si to. Ale teď už ji radši poběžím najít. Kdo nás otravuje teď? Omlouvám se, jmenuji se... Ano, vím, kdo jsi. Už teď jsme kvůli tobě ztratili dostatečné množství času. Ale já jsem ještě ani... No, děkuji vám. Prohlídka školy pro dnešek skončila. Děkuji vám za pozornost. Mladá dámo, jsi v mojí škole a uvědom si, že tu existují nějaká pravidla, která je nutno dodržovat. Očekávám, že se jimi budeš řídit do posledního písmene. Sandy, odvedla bys tuto mladou dámu do svých pokojů? Jak vidíš, paní Stevensová si hodně potrpí na dochvilnost a na pravidla obecně. Není žádná symetrika, vlastně je na nás moc hodná, ale je hodně přísná. Doporučuji ti, aby s ní byla za dobře. Díky za radu. Tady jsou holčičí ložnice, kde budeš bydlet i ty. Není to sice žádný luxus, ale je to tu velmi pohodlné. Kromě příjemných a pohodlných postelí na spaní tu najdeš i počítač, na kterém si sestavujeme rozvrhy. Sedni si a já ti ukážu, jak to funguje. Tohle je ovládací panel. Na něm si plánuješ svůj rozvrh a zjišťuješ, jaké si dostala známky. Musíš se na něj podívat každý den. Obrazovka je rozdělená na tři části. Část s rozvrhem, část hodnocení a část průměrů. Vítám tě v dílně módního návrhářství. Jak jsi určitě všimla v rozvrhu, každý měsíc je zasvěcený jinému módnímu stylu, který vybírají tví učitelé. Stylem tohoto měsíce je styl etno. Pokud chceš dostat dobré známky, musíš své návrhy postavit na prvcích, které jsou pro tento styl charakteristické. Pečlivě si přečti popis stylu.
pomůže ti správně se rozhodovat. Když na popis klikneš, zavřeš jej a budeš moci pokračovat v exkurzi po dílně. Teď jsi na obrazovce šatníku. Tady si vybíráš oblečení, které si tvá modelka vezme na sebe. Začni tím, že vybereš z nabídky v horní části obrazovky nějaký kus šatstva. Poté vybraný oděv ze seznamu přetáhni na svou modelku a ta si jej obleče. Nezapomeň, že oblečení, přes které je nakreslený otazník, si musíš nejdřív zasloužit v knihovně. Teď k ním ještě nemáš přístup. Právě si dokončila svůj první seminář módního návrhářství. Pojďme se podívat, jak jsi svedla. Tohle je tvá známka za tento seminář. Připočítává se k tvé průměrné známce za navrhování. Získala si také několik kuponů, které se ve škole používají jako peníze. Při aktivitě nakupování je využiješ k nákupu nových doplňků a líčidel. Všimni si, že známka, kterou si dostala, se objevila v sekci hodnocení. Tvoje průměrná známka za navrhování se automaticky vypočítala ze známek, které si dostala za všechny své modelky. Nezapomeň, že když je známka zobrazená červeně, znamená to, že je nižší, než vyžaduje standard školy. Všechny tvé modelky ještě nejsou připravené. Proto tě asi nepřekvapí, že průměrná známka není dostatečně vysoká. Od pátku dále budeš moci pracovat na svém druhém výtvoru. Je tady zobrazený také počet kuponů, které si získala v dílnách. Využiješ je později, až půjdeš nakupovat do školního butiku. Teď můžeš pokračovat ve výcviku tím, že přejdeš do kosmetické dílny. Vítej v kosmetické dílně. Cílem tohoto semináře je napodobit líčení, které má modelka na fotografii před tebou.
Na obrazovce účesů můžeš změnit barvu vlasů modelky a její účes. Tento proces je nesmírně jednoduchý. Nejdříve si z nabídky vlevo vybereš účes a z nabídky napravo pak barvu. Nezapomínej neustále kontrolovat svou známku znázorněnou počtem udělených hvězdiček. Až budeš s vybraným účesem spokojená, klikni na ikonku manikúry. Teď už je to na tobě. Na obrazovce manikúry se můžeš postarat o nehty svojí modelky. Výborně! Dokončila jsi svůj první kosmetický seminář. Pojďme se podívat, jak jsi v něm vedla. Tohle je tvoje známka za tento seminář. Přidá se ke tvé průměrné známce za kosmetiku. Získala si také několik kuponů, které můžeš použít k nákupu nových výrobků při aktivitě nakupování. Čau a vítej ve fotografické dílně. Naučíš se tady dělat fotografie, které se poté budou známkovat. Teď jsi ve fotografickém módu, kde se děje vlastní tvorba fotografií modelky. V mé profesi se tomuhle procesu říká focení. Pohybem myši můžeš změnit úhel fotoaparátu. Máš na filmu celkem 10 snímků. Jakmile je všechny vyfotíš, půjdeme se podívat na tvůj nový book. Teď už je to jenom na tobě. Thank you.
Dobře, vyfotila si celý film a jsme teď u tvého buku. Klikáním na jednotlivé ikonky si v něm můžeš prohlédnout své fotky. Bravo! Právě si dokončila svůj první fotografický seminář. Pojďme se podívat, jak jsi svedla. Tady je tvoje známka za tento seminář. Připočítá se k tvé průměrné známce za fotografování. Stejně jako u ostatních seminářů si i tady získala nějaké kupony, za něž si budeš moci při nakupování pořídit nové věci. Vítej u semináře v knihovně. Budeme zde společně objevovat svět módy. Až za mnou přijdeš do kanceláře, položím ti několik otázek, na které budeš muset odpovědět. Pokud odpovíš správně, získáš nějaké nové oblečení pro dílnu módního návrhářství. Myslím, že nastal čas, abych lépe poznala ostatní studenty a třeba se s některými spřátelila. Sandy mi říkala, že ve volných hodinách se všichni zdržují ve vstupní hale budovy. Tak pojďme na to. Ahoj, Carol, je všechno v pořádku? Ano, všechno je v pohodě, ale bude mi chvíli trvat, než si zvyknu, jak tahle škola funguje. A zatím jsem se ještě neseznámila se všemi.
Když to tak říkám, začínám se tu cítit dobře. A co ty, jak se máš? Jsem unavená, vyčerpaná. Po tom, co se včera stalo, jsem v noci vůbec nezamhouřila oči. Proč? Co se stalo? Ty jsi o tom neslyšela? Někdo propašoval do místnosti s novou kolekcí nůžky a zničil modely. Tohle by mohl udělat jedině blázen. A kdo ví, třeba je pachatelem někdo z nás. Jak a proč by někdo chodil do naší návrhářské dílny a ničil tam naše modely? Nemám nejmenší ponětí. Možná v tom má prsty nějaký blázen, nebo je to sabotáž konkurenční školy. Kdo ví? Ahoj, Carol. Už si četla nové vydání magazínu Módy? Dneska ráno vyšel. Je to naprosto skandální. Skandální? Ne, ještě jsem ho nečetla. Proč? Ráno jsem ho prolistoval stránku za stránkou. A víš, co jsem v něm viděl? Nebo spíš, co jsem v něm neviděl? Nevím, ale mám pocit, že mi to brzy řekneš. Ani jedinou fotografii, jejíž autorkou by byla Carol. To je ale banda pitomců. Ani stopa po mé nejlepší studence. Opravdu si cením toho, jakou vy mě máte důvěru, ale vzhledem k tomu, že za sebou mám jen jeden seminář fotografování, je trochu brzy, aby se moje snímky objevily v magazínu Módy, ne? Skvělé fotky vychází zvážně pro krásu. A na to já mám nos. Spolehlivě poznám rozdíl mezi fotografem, který má talent, a tím, který ho nemá. Nevím, jestli jsem se narodila jako dobrá fotografka, ale jsem přesvědčená, že vy jste se narodil jako výborný lichotník. Ahoj, to jsem já, Carol. Mám takový pocit, že díky tvému nedávnému efektnímu příchodu nikdo neměl šanci zapomenout, kdo jsi. To nebyla moje vina. Měla jsem problémy s dopravou. Kvůli mně se vymlouvat nemusíš. Upřímně je mi srdečně jedno, proč jsi přišla pozdě. Tohle ti povídat paní Stevensnové. Ta řídí akademii, ne já. Tedy, to je ale milé přivítání. Taky jsem tě ráda poznala, Martine. Podívej, dám ti dobrou radu. My všichni si tady navzájem konkurujeme a tuhle soutěž může vyhrát jen jeden z nás. Jestli se snažíš najít přátelé, tohle není to nejvhodnější místo. A pokud se budeš snažit konkurovat mně, budeš jenom ztrácet čas. Ale nezaslechla jsem ve tvém hlase strach? Bojíš se, že bych ti mohla ukrást kousek slávy, co? Já a bát se? Nebuď směšná. Uvidíme, jak se předvedeš na přehlídkovém mole. To tě srovná zpátky do ledě. Já proti tobě. Výborně jsem pro. Uvidíme, kdo z koho. Vyzýváš spolužáka a přitom ještě ani nevíš, jak modelky chodí po mole? To se mi zdá velice riskantní, obzvláště pokud soupeříš tak nadaný. Studentem, jako je Martin. Asi budeš potřebovat pár dobrých rad. Tak pojď, ukážu ti, co musíš udělat. Při chůzi po mole můžeš podle hvězdiček sledovat, jak se vyvíjí tvá známka. Teď už je to na tobě.
Blahopřeji, mladá dámo. Dokončila si svůj výcvik. Teď si můžeš svůj rozvrh sestavovat podle svých představ.